Ulice Jezerní. To je Vašek. Klidná ulička. Takhle tady mají vjezd. Tady má Vašek garáž. Takhle vypadá baráček ze zádu. Nejdřív projdeme zahradu. Tady má takovou kůlnu. Tady má takovouhle zahrádku. Tady Vašek nese peřiny. Tak. A tady mají záchůdek. Tady to je do sklepa. Tak, tady má Petra kuchyň. Jo, všechno to, jo. Míša říkala, jestli jí to, ne to. Tady má Míša kuchyň, tady je Petra. Tady bude obyvák, že jo? Pěkně naklízí, no. Jako už čekají návštěvu. Jo, přesně. Je, dobrý. Tak a teď půjdeme do patra. Tak, novou luxusní koupelna. Novou luxus koupelna. Tak, tady je manželské lože. Ten lustr jsem přidělával já. Garniš taky. No. Tady mají takhle výhled. Tak. A tady mají kluci dětský pokojíček. Že by tady trochu byly dělá to Já si myslím, že to bude teplý. nebo možná, no, nějak to udělat jinak. No, ty krbovky to jsou Kdyby tady bylo pěkno. Já jsem tady taky říkal každý tak. Že taky se stěhovávali do děti kam, nebo krbovky teda